který rap povrtinu. Hrát hry, to je můj groove. Žádný rage clip, jenom smích. Sleduj moje skilly, to je hit. Potkám to strejku po Fortnite. Každá hra má svůj hype. Povídám na různá témata, témata. Co tuto žije? Komunita se rozrůstá. Srdce mi pije. Každý může přijít, být součástí. Na našem kanále vládne přátelství. Tak přijď na kanál, dej follow a like. Povětinu je tady, to je můj mic. Streamujem, hrajeme, bavíme se spolu. Tady je místo, kde najdeš svou pohodu. Tu. Tak přijď na kanál, dej follow a like. Povětinu je tady, to je můj mic. Streamujem, hrajeme, bavíme se spolu. Tady je místo, kde najdeš svou pohodu. Jenom smích, sleduj moje skilly, to je hit. Od Counter-Strike'u po Fortnite. Každá hra má svůj hype. Povídám na různá témata, v chatu to žije. Komunita se rozrůstá, srdce mi pije. Povídám na různá témata, v chatu to žije. Komunita se rozrůstá, srdce mi pije. Povídám na různá témata, v chatu to žije. Komunita se rozrůstá, srdce mi pije. Komunita se rozrůstá, srdce mi pije. Každý může přijít, být součástí. Na našem kanále vládne přátelství. Žádný rage, ty, jenom smích. Sleduj moje skilly, to je hit. Od Counter-Strike'u po Fortnite. Každá hra má svůj hype. Čus, tady Party Noob, nazdar. Po dlouhý době vítám vás všichni, kdo jste tady. Po případě všichni, kdo se na to díváte zpětně na JTube nebo na Twitchi. Čus. Čauky mňauky. Mňauky. Mikrofonik. Dlouho jsme tady nebyli a proto si dáme po dlouhé pauze opět Fortnite. Klasicky, standardně. Dnešní stream má název Tele Trapas. A pokud se připojíte, nebo se kouknete, tak můžete se zapojit do vašich nejlepších trapasů, po případě mi na YouTube napsat do komentáře pod videem vaše nejlepší trapasy, až se můžeme společně trošku zasmát. Dlouho jsem to nehrál, zase to funko klasický, takže se kouknem, co je ve hře novýho. Pokusíme se nedostat klasicky na prdel, ale jak už to mám v názvu, jsem noob. Takže očekávám takovou střední úroveň, střední až vyšší. Mám takový pocit, že jsem si nezapl, ale takový ty super ledky, takže musím zapnout. Ukáž, počkej. No, tak to je mnohem lepší. Necháme si takhle do modra, aby to bylo hezčí. No, i když možná bychom si mohli dát i červený, ukáž. Aha. No, zase to nehraje s tou lampou, víš co, no, takže uvidíme. Hra už se nám jakoby rozjíždí, načítá se nám to na pozadíčku, takže si tam dáme asi trošku něco na oživení toho a dáme si tam takhle jakoby, ukáž ještě opačný směr, že bych tam hodil. No, nechám tam asi tu modrou, jsem nejspokojenější. Tak jo, jak jsem říkal, na pozadí už se nám to jakoby rozjíždí. Pěkně, black screen, vole. Pohoda, už to frčí. Tak, kouknu se, co je novýho, asi nic. Tak se kouknu ještě na questy, splníme nějaký questičky na pohodičku. Tady, vole, si splníme Duma. Přežij damage ohněm. No, dobrý. Hele, skočím sem a uvidíme, co se stane. Necháme tomu takový volnější průběh. Ty vole, nazdar Bobeš, co bych tě potřeboval dneska, dar. Jak jsi na tom, už se zase do té hry dostal?
Docela by mě to helplo, ty vole, tady nějakýho tahouna. Přece jen jsem to dlouho neměl zaplý. Takže když se ti bude chtít, tak to zapíne, jako když se připojit. Máme tady nějaký živý dua. Nebo skvady. Vůbec nevím, kam padám, mám přežít nějaký oheň, ale nebudu to úplně jak hrotit, prostě tam doletím a uvidím, co se odehraje. Rozhejbeme prstíky. Tyhle, na benzínku. Počkej, ale Bobeš, ty jsi říkal, že tam máš nějaký sekání, ne? Moc jsem to nehrál, ale někdy to určitě zapnu. Někdy, nebo jakoby today? Jakože dnes. Ty vole, jsem zase udělal landing, a že bych si dal facku. A nade mnou asi. Už jsi nějak rozhejbal, nebo furt tam máš nějaký lagy? Tam si radši Big Pot. Dneska určitě ne. OK. Tak já příště napíšu třeba trochu předem, aby jsme se mohli však domluvit. Na 60 fps jak to jde? Hele, to stačí, víš co. Úplně v klídečku si myslím. Na ty lemry. A hlavně hraješ se mnou. No, počkej. Ale když budeš hrát se mnou, tak 60 fps, ty vole, to bude mít co dohánět, jakoby. Nechci nic. Tam budeš muset zase zachraňovat, ty vole, klasicky. Nechám si to, co mám. Jsem byl zvyklý. Počkej, jakoby... Počkej, musím si to slumit trošku, hrozně mi to řve. Jako za starýho Fortniteu si jezdil na 144 FPS v klidu a teď jak dali tu novou grafiku, tak je to háj, jo. Tak jedeš 60. Co to je? Jo, to je ten granátomet. Jasný, rozumím. Hele, tady někdo byl. No jasně, vole, Petře, vole. Musíš se to naučit sbírat trošku. Dobrý. Naberu trochu materiálu a půjdem dál. Hele, vidím střelbu, tak se hned půjdu juknout. Hele, já se zatím tak nějak jakoby držím. Já jsem se vypl zobrazení FPSek ve hře. Protože mi to dost žralo. Výkonu, nevím proč, ale vypl jsem to, je to trochu lepší, no. Dobrý, tady si nasajeme lepší to. Lepší věci. A určitě se jemu tuhle šedivou blbost. A jdeme kouknout, kde si. Kde se to masí. Rozumím. Dobře. No tak jo, vole, nic neříkejte. Prostě jsem to ze začátku takhle jakoby podcenil klasicky. Ale jak je známo u nás, tak prostě první hra. Taková marná, no, než se do toho trošku dostanu. Každopádně přišel jsem na to, že nejlepší kombo, co týká hrát, je ten... To, co má ten týpek, že máš jetpack a k tomu máš tu turetu, která střílí za tebe. Takže to, když máš, tak to ti jako hodně pomáhá, protože lítáš ve vzduchu a ta tureta to do něj sype. A tobě stačí se trefit párkrát prostě, no. Takže pro příště vím, že takhle to bude lepší. Tam takhle naseknout. Nic, hele. Tady se mi to nějak odhlásil, ten remote, ale to nevadí. Ty vole, můj dálkový ovládač se mi rozsypal. Proč? Dobrý, už je zpátky. Ukáž? Jo, dobrý, trošku se mi tady to zaseklo. Už je to v pořádku. Jo, nicméně jsem nepochopil ten quest s tím ohněm. No. Potřeba trošku něco uhrát, takže půjdeme do středu. Ne do čtvrtka, do středu mapy.
Zkusíme neumřít a něco pořešit. Co ve škole bobeš? Vrátil by se zpátky radši do práce, na brigádu, do Renokáru? Nebo jsi taky rád, že už si vypadlo tamtud? Musím se zapnout zase ty FPS, docela mě to zajímá, kolika se to drží v zátěži. A to je, co to je? Survive, Strongest Metal, jo, takhle. No, tak snad to nějak přežiju, co to je? Dobrý. Hele, uklidni se. Nejdřív jsem nějaký zbraně. Dám si shieldy. Chudák. Mě bylo líto úplně, ale už není. Dobrý. Jak to tady funguje s tím ohněm? Jo, takhle. Dobrý, tak jsem to přežil, je to pohodička. To je klasická pumpa, že jo? Nic, naberu věci a jdu. Slyšel jsem střelbu. Tak si tam půjdu juknout. Nějaký shieldy mám. Nějaký základní výbavy taky. Jak to nevyšlo? Ukaž. Jasně, matroš. To si nechám. To si nechám. Tak jsem idiot. Asi jo, očividně. Musím se jim tam nějak dostat na kobylku. Bastard, ty vole, dobře mě rozsekal. Tak dneska to zase začíná být docela fantastický, musím říct. Dáme si pauzičku a než to naběhne a jedeme dál, zkusíme další hru, ono to nějak dopadne, že jo. Jo, jo, tady je poverty noob. Hrát hry, to je můj groove. Žádný rage quit, jenom smíš, sleduj moje skilly, to je hit. Top counter strikeu po Fortnite. Každá hra má svůj hype. Povídám na různá témata, v chatu to žije. Komunita se rozrůstá, srdce mi bije. Každý může přijít být součástí. Na našem kanále máte přátelství. Tak přijď na kanál, dej follow a like. Poverty Noob je tady, to je můj mic. Streamujem, hrajeme, bavíme se spolu. Tady je místo, kde najde svou pohodu. Tak přijď na kanál, dej follow a like. Poverty Noob je tady, to je můj mic. Streamujem, hrajeme, bavíme se spolu. Tady je místo, kde najde svou pohodu. Tak jsem zase zpátky. Už nám to nabíhá, už se to loaduje. Zvolil jsem novou taktiku, abyste dlouho nečekali vždycky na tu hru. A nemusíme jsme tady samotný jen tak vybavovat, jak tam vždycky pustím ten top song, prostě, ze kterého jsem nadšený. Už jsem ho dal, Jolanko, i nakonec. Abys neřekla, že tě neposlouchám, tak jsem ho dal už i na závěr, aby se mohli všichni pěkně užít.
Tak jo. Skarm, Skar je výborný. To bych zase rád někde na to nasál. Nic, kouknem na další quest. Snič opponent shield, damage, crouch the memorian statue. Aha, tak to jsem asi trochu jakoby prokoučoval. Nevadí. Zkusím tam nějak doletět. No to dopadne nějak. A zase mě svítí klasický frňáček. Frňákovník. Takže já když tam kraučnu ty vole, tak nebudu mít zbraně ani nic. Tady jsou všude týpci. Au. Oh. No, tak jsem úplně nečekal, že to bude tak živo. Tak tady zkusím lupnout do baráku. Harry, jdu do baráku. Dobře. Dobrý, brokovnice, dobrá. No, základ mám. Dám shieldy. Zkusím tam kraučnout, uvidíme. Tak, materiál pro jistotu. I když teďka už v té hře jako není potřeba tolik materiálu, protože všichni mají ty posraný jetpacky. Takže musí se hrát s tím, co je, no. Jo, jasně, ale takže zas mi to nevyšlo, takže takhle. Budeme se tam mrknout. Ty jsem viděl nějakou káru. Tak přece nepůjdu po svých, že jo, když můžu valit vozíkem. Pobouráme 150 metrů. Mám takový blbý pocit, že tam bude jako víc lidí číhat. Dobře. To by bylo. To si vemu. To je jasný. SMGčko, shieldy. Jich mám 6, výborně. Co to je? Nechci. Tohle chci. Sem. A můžeme jít na další misičku. Ovoce pozbírám rychle, taky dodává. Výborně, máme 100 na 100. Želízko se taky hodí. Nejdřív tady musím trošku dosekat. Aha. Dobrý, tak to jsem jako úplně nevěřil, že takhle dopadne. Přebiju. Dám si shield ještě. Healy. A snad nemůžu. Jdeš po mně, kámo, ale já už nemám materiál. Kde seš? Ty krásu. Mám si ještě heal. Já jsem neměl přebyto, ty vole, já jsem fakt ve jmenu. No nic, no. Je to taková úroveň, řekl bych,
hraju to po druhý, vole. Mám obě ruce totiž takhle, vole, levý. No nic. Dáme tomu další šanci, nebudem z toho dělat zbytečný drama. Dejme si pauzu a jedeme dál. Ale vládne přátelství. Tak jsem tady, ok, jdeme kouknout na další questy. Tak, damage, opponents ze 40 metrů, drop war machines, arsenal, hover jets, oh, jasný, takže musím dropnout ty věci, ok, takže to se automaticky. Eliminate players, to je jasný, win victory royale in ranked, ty vole, dáme si rankedy potom, to je jasný. Ve skvadech, ty kráso. Aiming downside with mono pistol. No, tak kámové. Jdeme si dát Reckless Railway. Vidíme, co z toho vznikne. Ukaž. Na co jsem se chtěl kouknout? Nevím. Nebyl to úplně špatný, jakoby. Fall. Ale s brokovnicí jakoby tady to musím trošku jako pošéfit. No. Tak to je dobrá práce, vole, máš dvě brokovnice, Petře. Jsi fakt noob, ty vole. Žádný shieldy. Tady je. Tak kde je ta poslední? Tak jsem Jeliman. Ty kráso, aha, ono je nahoře. Tak to snad umíš vyskočit, ne? Nemám tolik materiálu. Tak to uděláme takhle, no. Nazbírám něco a jdeme jim dát. Jedna, dva, aspoň nějaký shield teď máme. No, budu muset jít blíž. Tohle prostě nedopadne. Hop. To je vždycky vole, nemůžu prostě... Oh. Dáme shieldy, doplna. Very nice, beautiful. Dáme šampáňo, prozradíme svoji lokaci. To nevadí. My si to nějak vyhrabem. Oh. To je daleko, na to kašlu. Oh, very nice. Tak. Kde seš, kámo? No. Že by konečně nějaký normální damage. Tak jo. Přebiju. Pumpa dobrá do hlavy, 133. Super, tak jo, máme první normální kill.
přátelé, kamarádi. Jo, jsem zase zapomněl s tímhletím zarábat. Ještě bych chtěl tu turetu, hele, tamhle kára. Ježiš, ten je daleko, tak na něj kašlu. Docela dobrý loadout taky teďka, takže je úplně jako, nemusím hledat další itemy, prostě tam jenom. Jenom náboje a nazdar. To je vláček. Jenom kouknu, jestli tady někdo ještě je, protože si myslím, že jsem tam určitě nějaký stopy viděl. Co jako luxusní transport. Tak mě to baví ten jetpack. Hodně dobrý. Jsem very happy. Ale ničeho nevidím. Nabito. Hledáme další týpky a ženy. Nebo nějaký jiný chuligány. Survive Storm Cycles. Neboli Cicles. Nevidím nikoho, ty vole. Jenom náboje. Protože kdo má náboje, ten musí zdrhat bez boje. To je klasika. Let's go, pokračujem. Asi by to chtěl nějakou káru, protože fakt se mi nechce chodit pěšky. Jako už nejsou auta nebo co, vole? Tak pojedem vláčkem, no. Otevřu to. On se někdo naláká určitě. Ty jsou ještě další. Jedna. Druhá. Nevím, jestli tady zastavuje, doufám, že ne. Pojď, loaduj. Come on baby, put your hands up in the air. Okay. Projedeme se vláčkem, koukneme se po okolí, po krajince, rozumíš? Fuj, jsem se lek, že tady někdo je. A to je akorát to. Některé lítají ty věci. Nechci, chci skara, že jo. Sprint trošku, ale. Výborně. Já nevím, tuhle tu brokovnici. No nechám si, no, ale úplně nadšenej z ní nejsem. Kaš. Jsem je úplně to samý. Náboje se hoděj. Je dobrý vědět, kdy budou ty storm cykly, takže
A vemu si... Nevím, vemu si to SMGčko a nechám tady tu fialovou bídu. Tak, to by bylo. Jsem spokojený. Dva killy, teda to je velká bída. Ale zatím jako žiju, takže... Hodně dobrý, Petře, vole. Hodně dobrý. Hodně čumím, sám sebe jsem překvapil. Fuj. Uj, to jsou fakt jako brutální nervy. Už se na to vykašlete, fakt, vole. Ty kráso. Tak dám si shieldy. Má tu turetu, že jo? Ale i tak jsem ho s tím zničil, takže... asi si ji vrát nebudu. Tak, tohle si vemu, to je jasný. Tady ještě nahážu tyhle ty splashe. Tak dobrý. Tak teď je řada na mě konečně. Tak. Otázka zní. Chci tady odsaď něco vůbec? Asi jako ani nechci. Že bych hrál takhle úplně jako ofenzivně. Ale proč ne, jakoby? Zas na druhou stranu, víš co? Popojedu. Popojedu a bude to pecka. Ještě tady skočím na ten ostrov a byl úplně nadšenej. Co bude, vole? Jsem tady jak holub na bání, ty kráso. Za jak dlouho se otevře? Aha. Dobrý. Teďka jenom neskapat. Poškrábu si nosík, jsem ve čtvrce, jsem ve čtvrtině, jsem ve čtvrtině, jsem ve třetině, jsem v polovině, very nice, beautiful, spojím potí dlaně. Jak jsem na tom, ve třech čtvrtinách, letí sem někdo, pojď. 6 osmin, vole. 7 devítin. 8 devítin. To je klasická pumpa. Tak tu si vemu, že jo. No jo, to je tenhle ten War Machine. Hele, takhle jsem spokojený. No a bojů mám taky asi plno. Takže jdu pryč.
Jdem se mrknout. Kde bude další zóna? Přímo za nosem. Ukaž. Very nice, beautiful. Mhm. 4 kily, no. Nic moc, ale... Aha. Bastardino. Au. No tak to je sviňák. Fuj. Desátej, no. Vůbec nevěděl, odkud střílí, on měl Skybase. To je ale ledy bastardino. Tohle už nebyla ale špatná hra, že jo? Tohle už se celkem dalo, myslím si. Oproti těm předtím. Dá se, jakoby dá se. Uj, akorát nervy z toho. Tak jo, my jdeme na další hru a mezi tím si opět poslechněte můj super song. Dej follow a like, povedi noob, je tady, to je můj mic. Streamujem, hrajeme, bavíme se spolu, tady je místo, kde najdeš svou pohodu. Patřit na kanál. Follow a like, poverti noob, je tady, to je můj mic. Streamujem, hrajeme, bavíme se spolu, tady je místo, kde najdeš svou pohodu. Yo, yo, tady je poverti noob, hrát hry, to je můj groove. Žádný rage quit, jenom smíš, sleduj moje skilly, to je hit. Top counter strikeu po Fortnite, každá hra má svůj hype. Povídám na různá témata, v chatu to žije komunita, se rozum zda srdce mi pije. Každý může přijít být součástí na našem kanále. Jsem tu. Dáme si další krutopřísný landing. A to je... Doomstadt. Blbý už je to, že je to na začátku trasy autobusu. A hlavně je to nová lokace. Relativně nová, takže tam každý frčí. Takže jdu tam pro nějaký vole brnění. A pak jdu semka na benzínku přežít výbuch. Uvidíme. Ale nic horšího se nemůže stát, než že prostě zdechnu. Nebo když mi někdo killne. Kill me now. Dobrý. Ještě by to chtělo něco, či bych je... A, výborně. Materiál. To byl nějaký týpeček, ale... Tam zdrhnul. Jakoby...
No jasně, vole. Tak je to kokos sem, vole. Jsem to zase nalítl jak idiot, že jo. Klasicky, standardně, vole. Chtěl jsem moc a mám hovno. Ale nenecháme si tím rozpílit, že jo. Budeme si hrát dál svou naší pohodičku. Easy peasy. Čtvrtá hra a zatím jakoby žádný velký hype to není. Chvilkou tady stalkuju, takže koukám, co dělá a nedělá. A byl asi docela jakoby našlehaný už nějakou výbavu, takže... No seru, vole. Nemluv prostě. Tak jo, nevadí. Ještě tomu dám pokus prostě, no. Možná jsem si vzal špatný skin, třeba za to může skin, že jo. Protože skin, jak známo, tak dělá hodně. Není důležitý taky, jak hraješ, ale jak u toho vypadáš, jo. Baví mě odpálkovat ty lidi, co dělají ty danci. Prostě baví. Nevím proč, prostě baví mě to kazit, no, jako. Je to takový dětinský, no. Ale prostě tady nechci, aby někdo tancoval kolem mě, no. Sorry. A ne, každý to ví. Že to takhle jde. Ale to sranda. Tak jo. Co máme za ty questy? Jo, přežij to, vole. Open rare chest, jo. Jsou kdekoliv. Hit players with Dr. Doom's Arkan. Ty krásu, to je daleko. No, tak skočím tam, ale že jo. Skočím tam a kouknu se. Place first or second in a match. Dobrý, tak to bych potřeboval. Otevři zvláštní hit players Doktorovi Doom Arkan, jasně. Claim America Shield, jasně. Eliminate player in Doomstadt. No, tak tohle bude hustý, no. Doomstadt je ale tady. Já jdu až dáme do castlu, ale někam dozadu. Já si možná měl vybrat něco lepšího, bližšího. Než tam doplavčím tím duchem. Tak třeba tam aspoň nebude tak živo. Nebo možná tam bude živo. To je jako extrémní dálka. Ale tady jsem ještě nebyl, tady jak je ta socha toho důma. Jsem zvědavý, co bude v další sízně. Jo, tak landing jsem celá jakoby... Se musím sám sebe pochválit, vole, zase dopadnu úplně někam. Jak kaštan. Pojď, ale trošku. Co jenom náboje? Jasně, vole. Zabiješ je shieldama. No, SMGčko beru. Tyhle výzdupat nemůžeš? Děláš si ze mě prdel. Ty vole, chápeš, že člověk letí tak daleko a pak to dopadne takhle. Nic. To se nedá nic dělat. Streamujem, hrajeme, bavíme se spolu. Tady je místo, kde najdeš svou pohodu.
ti mluvě, tady to je můj mic. Streamujem, hrajem, bavíme se spolu. Tady je místo, kde najde svou pohodu. Yo, yo, tady je Poverty Noob. Hrát hry, to je můj klub. No tak jo, ještě jednou. Poděkuji autobusákovi, to je základ, jo. Vyskoč co nejdřív, to je základ. A musíš mít dobrý landing. To je další věc, kterou jakoby nutně potřebuješ. A musíš mít trošku štěstíčka, že jo. Když do toho dáš trošku toho srdíčka a budeš mít i trošku toho štěstíčka, tak to prostě musí být. A i kdybys... Hele, dáme si tam autolanding a uvidíme. Tak. Tamhle chcem, tam jak jsem si to označil, jo. To je to nějak odpálí někam nahoru? Ne. Dobrý, tak tam jdu, do okýnka přesně. Jako... To chci, to nechci. Něco tady, co tady matlá, vole. Čím jsem si to nastavil? Co to je? Sprint by default? Co to je? Sakra. Auto, mantinel, matchmaking. Co to je, kurňa? Invert, ne. Sakra. Mhm, tak super, tak jsem si to někde, vole. Keyboard binding, jasně, to nechci. Musí být někde, vole, tady v základním. Set sprint to be on toggle or hold to sprint. When on sprint is set to an on toggle with one press. Tak. Jo, aha, dobrý, tak to nebylo ono. Ty kráso, tak to jsem se dobře zvykal za to. Teď nevím, jak se to nastaví zpátky. Jsem z toho úplně hotovej. Kámo, to si musím někde nastavit. Move. Sprint. Autorun. Kde to je? Tak tady. Děláš si srandu? Jak jsem to udělal?
Ty krása, takže jsem z toho cik celý týká jakoby. No dobrý, vole. Takže jsem úplně v ninji. No, tak dobrý, vole. Tak tohle musím nějak pořešit, protože jsem úplně v háji. No, potřebuji nějaký přenášedlo. Ty kráso. Tak tohle nedám, že jo? Jestli takhle budu, vole, chodit jak na procházku. Krása, chápeš to, co jsem to udělal? Pojď trošku zaber. Ty vole, tak já si tady poslední hru takhle naložím, ne? Ty vole, tak to musím nějak nastavit, jo? Někde se musím schovat a přenastavit, protože tohle je katastrofa. Jak se to... Tak jo. Tak dobrý. To jsem přežil. Ale nejdřív si to musím nastavit. Já si musím s někým zápasit, protože když budu chodit, tak... Tak jo, ještě jednou. Autorun. Toggle sprint, jasně. Auto zbraně, reset building choice, turbo building, auto confirm, dobře, to dám apply, invert, nevím nic, map, pickup target, latency, quest progress, control. Děláš si srandu. Na něj jsem v zóně zastihla. No, dobrý, tak zase jdu do zóny. Very nice, vole, tato hra. Tak. Since ignore lock input method mouse use custom move forward jump run crouch reload building communication emote. No tak to je hezký. Sprint shiftem, to je jasný. Kámo, jak se tohle dělá? To jsou vehikly, to mě zajímá. Ne, to je kontroler, kontroler, to jsem já. Musí být někde nějakým základním.
No dobrý, no. Tak jo. Tak si dáme, vole, window capture a jdeme se podívat. Jdeme se podívat, jak na to. Auto run Fortnite setting. Look setting menu, usually found by hitting escape key on PC, jasně. Quick step, disable turning out, easier to manipulate. Need to dive into game setting, setting menu, usually found by hitting, jasně, once setting. Navigate to input tab. Here you find option called auto run. Mhm. Dobře. Tak teď jsem v auto prdeli. Protože jsem nešel ani do zóny. Kámo, pojď. Ty kráso. Já to nechápu. Tak jo. Setting. Audio, game. Game UI, touch and motion. Keyboards. Tady někde input. Movement. To je jasný. Autorun. Dobrý. Fortnite run by default. Tak how to turn on sprint by default. Tak pojď. Kouknem na to. Třeba to stihnu. Ukáž. Dělej, nemám moc času. Setting. Crouch tab. Force walk. No tak zkusíme. Tak, force walk. No sláva. No tak díky moc internete. No. Takže 0 kilů, 13 lidí. Materiál 0. HPčka 0. Tak mám co dohánět, ne? No to byla blbost. A už je zase pryč. Děláš si srandu. Jo. Dobře. No tak to je ale blbost. Tak to mi teda jako hodně ale rozčiluje. Co s tím jako mám dělat?
Move forward, to je jasný. Hej, tak tohle fakt nedám jako ten nejhorší katastrofa, která se mohla stát. No tak to je blbost teda. No dobrý. Jako fakt mám co dohánět, protože nemám absolutně nic. 9 lidí a jako katastrofa, akorát jsem se někde schovával. Tam jsou lidi. Já musím tady nabrat prostě nějaký materiály nebo aspoň náboje, materiál, HPčka. Nemám absolutně nic, víš co? Takhle tady za chvilku akorát tak zdechnu. Tam nahoře asi taky zdechnu, no, ale stejně to zkusím. Uvidíme, snad nemůžu. Tady naberu nějaký věci a zdrhám. Jasně, jasně, to by bylo. Ukaž, ukaž. Dobrý, letím pryč. To je další trampolína. No, jako udělal jsem se to docela složitý. Jsem docela jelito. Materiál taky mám hodně málo, jakoby no, na takovýhle akce. Dobrý. Nevím, proč to dělám takhle těžký. No tak to je idiot. Musím takhle, no. Jiná šance není, no. Tak si mě označil, chuligán. OK, OK, OK. Hrozný materiál úplně na nule, víš co. Nemám ani turetu, nemám nic, prostě jsem úplně vyřízený. Tam si jdu vzít auto a budu prostě
Budu doufat, že to nějak dopadne, no. Ještě dva týpci, no. Jeď, kámo, jeď. Kde seš, kámo, brácho? Musíš pryč, no. Co dělá kaštan? Tak tohle byla ta nejtrapnější hra, kterou jsem kdy v životě hrál, ty vole. Fakt nejhorší, ty vole. No dobrý, no. Každopádně díky, že jste tady zůstali se mnou až do konce a tohle byla jakoby fakt katastrofa. Každopádně jak se to zvládlo, udělal jsem teda win nakonec, ale pro příště hotovo. Takže díky moc, že jste tady se mnou to vydrželi, tenhle ten mor. Mějte se krásně a čau, čau. Čau, tady je. Povrtinum, hrát, hej, to je můj kruh. Žádný rage, hit, jenom smích, sleduj moje skilly, to je hit.